dvakrát měř, jednou řeš. V měrovém středisku Škoda Auto platí toto přísloví víc než kde jinde. Rychle, úsporně a přesně tu měří každý díl, který sem dorazí z výroby. A za pomocí nejmodernějších strojů zkoumají jeho kvalitu. Přitom ještě před pár desítkami let probíhalo měření posuvnými měřítky, příměrnými deskami, někdy dokonce i provázky. O nástupu éry moderních měřících strojů a rozvoji tohoto oboru nám víc řekne pan Martin Jehlička, který zde v měrovém středisku Škoda Auto pracuje přes 20 let. Provádíme tady měření výlisků a svařenců pro potřeby závodu Mladá Boleslav a samozřejmě výlisky pro potřeby ostatních závodů. V tomto prostoru se měří celkem 200 výlisků a asi 50 svařenců a další věci, které se tady měří, jsou nakupované díly. Děláme tady sériový kubingy a Ausenmeister boky a děláme i analýzy hotových vozů. Stroje pracují neuvěřitelnou rychlostí až 50 metrů za minutu. Délka měření závisí na tom, kolik bodů na daném dílu potřebujeme zkontrolovat. Stroj se svým snímacím hrotem dotýká, není to vlastně hrot, je to kulička, dotýká se toho plechu nebo dílu a vypočítává z těch jednotlivých doteků geometrické tvary a elementy, které se potom porovnávají s CAD daty a vyhodnocuje se výsledek měření. Dvojím metrem se tu rozhodně neměří. Pro všechny platí stejné požadavky na kvalitu. Obsluha zkontroluje výsledky a pokud je díl v pořádku, vrátí ho zpátky do výroby. Dále jsou výsledky zpracovávány ve vyhodnocovacím systému SPL, který je unikátní, je to speciální software, který byl navržen přímo pro Škoda Auto a je k dispozici pro všechny uživatele v celé firmě, kteří mají přístup do tohoto systému a mohou s výsledky pracovat. A co to tu máme za zvláštní rentgeny? Říká se jim tomografy, které zkoumají, jak vypadá díl uvnitř. Díky našim zařízením vidíme dovnitř, můžeme zjišťovat vady materiálu, ale můžeme také vidět uvnitř světlometu například, jestli je všechno v pořádku, aniž bychom ho rozebrali. Stejně jako v nemocnici, v měrovém středisku provádějí i větší operace. Třeba kubing, kdy se na velmi přesnou kopii karosérie namontují jednotlivé díly a kontroluje se, jestli dobře pasují. Nebo takzvaný Meisterbock. Na Ausenmeisterbocku naproti tomu kontrolujeme povrch vozu. Tam vlastně vytvoříme obraz karosérie poskládané z povrchových dílů vozu a vidíme, jak tyto díly vzájemně lícují. Tohleto se využívá hlavně v předsériové fázi výroby, ale i později v sérii u nás na měrovém středisku pokračujeme a říkáme tomu potom sériový kubing a sériový Ausenmeisterbock. Za zmínku jistě stojí i systém 5UNIC, který je určen k ustavování dílů pro měření. Hodí se zejména pro menší díly a je velmi skladný. Díky této vlastnosti lze na malém prostoru měřit 200 různých výlisků. Šetří nejen místo, ale i čas a finanční prostředky. V budoucnu bychom nasadili ještě více optického měření, to znamená, dovybavíme naše stroje dalšími optickými skenery a v dalším horizontu bychom rádi přenesli měření na roboty, to znamená robotizované pracoviště, kde všechno probíhá automaticky, včetně zakládání dílů. Skoda. Simply clever.